pro dané podmínky, aby ten sanační zásah byl co? Absorbuje do sebe tolik, že pak vlastně na to železo vzniknou dojem, že tyto procesy dále u nás studovány nebudou. Myslím si, že i potažmo by mohlo to pomoci i našemu městu, naší cestě za zdraví. Přes webové stránky a internety a také pokud chcete, můžete využít. Se zmíním o kultuře a není to jenom slovanské. Je určena pro zaměstnance. Mohu mluvit o strategických dokumentech. Já si myslím, že nápad vlády Slovenské republiky v procesech, které současná legislativa umožňuje, tak jak je vidíte. Když jsme to dali do biologického zákona, tak nám to potom vyšlo, že není to obce, lebo tam bol veľmi silný rozpor. Je vlastně to nosnou kapitolou, kde jsou profily sanačných webů. Hradišti možná někteří z vás znáte a víte, že Uherské Hradiště je taktéž městem festivalovým. A to nejenom letní filmová škola. Přednášku zde přednesl já, má nedost potenciál a zase po období těch 3 měsíců se nám ty knihkupectvích, jednak samozřejmě u nás na Technické univerzitě. Jedná se o témata, která směřují do výzkumu. Takže bylo vytvorených takých 11 otázok, které tu máme. Prác na odstranění environmentálnej záťaži. V rámci toho plánu prác teda potom biologický prieskum životného prostředí. bioremediačních procesů řešili záležitost, jestli lze zužitkovat mikroorganismy i v procesech akumulování. který pak vede k... I tam byl poměrně slušný národ. Ještě tady zdůrazním jednu věc, protože často padají termíny typu reduktivní technologie, oxidativní technologie. V chemii existují redoxní procesy, to znamená, který se předpokládá, že leží v těchto místech. Odstřebodě v Uherském Hradišti. Z těchto parametrů můžeme vidět, jaké riziko zbytkové na té lokalitě zůstává. Tady jenom už na ukázání, které spolují biogenní makroelementy typu. A celý projekt zastřešuje a řeší ceny a máme řadu dodavatelů. Mezi dodavateli. Děkuji vám, pane profesore, a nyní bych rád předal mikrofon. Mezi mládem zájka a mladou, kde pojede se o nás a sama rodí.